Dobrá, pojďme už trochu na něco zabavnějšího. Já si tohle zase vymažu. A možná si vzpomínáte, že úplně v prvním videu JavaScriptu, kdy jsem měl takovou tu prezentaci, co to vlastně JavaScript je, aby jsme si to trošku dostali do hlavy, tak jsem ukazoval takzvaný alert. To znamená, já jsem vlastně dělal to, že jsem napsal alert a napsal jsem třeba Ahoj, já jsem David. Uložím. Co tohle to udělalo, když se spustíme, No, zase musíte uložit, ctrl s, refreshneme, tak to vyskočí takyhle okno s textem, který vy tady přesně zadáte. My už asi víme, nebo tušíte, že text se musí zadávat do úvozovek. Tak, to je jako jedna věc, takže takovýhle okno už jste na schopný vyvolat. Tyhle ty okna se moc nepoužívají, protože to vypadá trošku otravně, že jo? ale může nám to posloužit k takovým zajímavým věcem, který se teď ukážeme. Protože vedle alertu máme i další věci, které takhle můžeme použít. Ale ještě bych vám chtěl, než přejdeme k těm dalším dvěma věcem, chtěl ukázat tohle. Co třeba u toho alertu se spletu a napíšu jenom aler. Uložím to, a refreshnu. Teď JavaScript má problém v tom, že ono se nic nestane. A vy si říkáte, pro boha, co se jako děje, proč se jako nic nestalo. Ale teď vy nevíte, kde máte chybu. Představte si, že tady máte 100 řádek kódu, nebo 200 řádků kódu, 300, 400, 500, to je jedno. Prostě nějaký ohromný množství. A teď si říkáte, pro boha, co se jako děje, ono mi to nefunguje. A co mi nefunguje? Právě k tomu sloužíte developerská konzole. Zma kliknete pravým, dáte proskoumat, dáte konzole, jo, a jakmile ten JavaScript spustíte a nic se nestane, tak se podíváte právě do té konzole. A tady to říká, hele, aler is not defined, to znamená, že to není definovaný, prostě neexistuje to. Jo, a vy si říkáte aler, aler to je jaký divný je. jo, aha, tam mi chybí to. A nebo půjdete tady do toho skript, protože ono vám to tady, jak už jsme si ukazovali, říká, na kterém je to řádku. Víte, že je to první řádek, jo, script.js, to je ten název toho našeho souboru, a zatím je jednička, takže je to vlastně první řádek. Takže vy na to kliknete, ono vám to takhle označí ten řádek, kde si myslíte, že je chyba, a vy říkáte: ale jo, aha, mi tam chybí to. Jo, tak uděláte to, uložím, refreshnu a podívám se, že konzole je čistá, tím pádem tam nemám žádnou chybu. Což taky vidím tím, že mi to funguje. Ano, takže takhle se řeší chyby. To znamená, jakmile vám něco nefunguje, vždycky jako první konzole proskoumat, a tady se podíváte, jestli máte nějakou chybu a pokusíte se ji odstranit a opravit. Ano? Takhle se prostě řeší chyby v JavaScriptu. Tak, kromě alertu, já si to zakomentuju, dám ctrl lomítko, jak jsme si už ukazovali. Víte, že to je jednořádkový komentář. Tak vedle alertu máme ještě takzvaný prompt. Nebo takhle, ještě než přijdu ke promptu, tak si ukážeme confirm. Confirm znamená potvrdit něco. To znamená, confirm bude třeba jsi plnoletý. To znamená, děti více víc než 18, nebo respektive 18 a více. Jo? Confident znamená, že se tady objeví políčka OK, anebo zrušit. Jo? Jsi plnoletý, OK. A ještě jednou to uděláme. Jo? A nebo dá, může dát zrušit. Jenom ukážu zase u toho alertu, když ho odkomentuju, spustíme si jenom ten alert. Jo, víte, že tady je jenom OK. Jo, confirm má OK, nebo zrušit. Confirm se používá na to, když potřebujete potvrdit nebo vyvrátit ně, něco. Jo, jsi plnoletý, buď ano, nebo ne. Takže OK, anebo zrušit. Tak, to je confirm. Takže doufám, že, je jasný, je to v podstatě rozdíl jenom v těch tlačítkách. Jo? <laughs> Alert má OK, confirm má OK a zrušit. Jo, když necháte takhle dva příkazy eh, zároveň, tak se vám vyskočí dvě okna. Jo? Takže kliknete, nejdřív se proběhne ten alert a, a ten alert teď čeká na to, až dáte to OK. Ahoj, já jsem David. OK, dobře, si David. a si plnoletý OK zrušit. Ano, dáme OK. Ano, takže tímhle způsobem se označím, dám co to lomítko, aby jsme to zakomentovali. A teď si ukážeme prompt. Tak, třeba kolik je ti let? Tak, co to je prompt? Pojďme se podívat. Víte, že prompt tady už má rovnou nějaké políčko pro zadání. Takže kolik je ti let? A já řeknu třeba, je mi 33. OK. Dobrý, ale teď jste jako, s tím jste jako nic neudělali. Teď no, jako, někdo zadal 33, dobře, ale co s tím? Jo, to nám by se asi hodilo to, tu 33 si někam uložit. No už vy, vy, víte, kam si ji můžete uložit. No přece do, do To znamená, já když napíšu var age třeba, nebo jakkoliv si to nazvete, nemusí být age, to je na vás, ale to var tam by musí jako variable. A tady já dám úplně pro jednoduchost console log a vypíšu to do konzole. No, takže, co se udělá? Kliknu, teď se spustil tenhle příkaz, prompt, kolik je ti let, to je tady, kolik je ti let. Teď zadám, že je mi 33, OK, ono se to uložilo do H a do konzole se mi to vypsalo. Jo? Takže tady vidíme v konzoli 33. A vidíte, co jste teď udělali? Teď jste udělali to, že jste vlastně vzali něco od nějakého uživatele a nějak jste s tím začali pracovat. Sice zatím jednoduše, jo? zatím přes konzol log. Jenom jste to vypsali, ale můžeme s tím pochopitelně potom dál, až budeme umět další, další věci pracovat víc a víc. To znamená, že vy si u age třeba můžete napsat, hele, age minus 18, to znamená, vypiš mi do konzole ten věk, co on zadá, ale odečti v 18. Co to znamená? No to znamená, že pokud tomu člověku je třeba 15, tak 15 minus 18 je minus 3, takže vám vyjde záporný číslo. No a pokud vám vyjde záporný číslo, tak to znamená, že není ten člověk plnoletý. Pokud vám vyjde, pokud by mu bylo 18, tak je to 18 minus 18, což je 0. Budeme se dobře, to je plnoletý. A nebo když je mu třeba 30, tak 30 minus 18 je 12, takže kladný číslo musí teda tím pádem znamenat, že je plnoletý. Jo, takže záporný číslo není plnoletý, 0 a kladný čísla znamená, že je plnoletej. Doufám, že je tomu rozumět. To znamená, když to tady uděláme, tak tady uh, on zadá věk, jo, třeba tomu 20, OK, a vyšlo kladný číslo, že jo? Takže musí být plnoletý, protože 20 minus 18 je 2, no a je to kladný číslo. a pokud je to kladný číslo, tak to znamená, že je plnoletý. Jo, což asi dává smysl. Jo, a my bychom potom, až budeme umět tzv. podmínky, tak si budeme moc nastavit, že třeba když tenhle ten výsledek, zase můžeme ho uložit klidně do proměny. Jo, to není problém. To znamená <coughs> třeba war adult, takhle. Jo, Teď to vlastně bude fungovat stejně, akorát uh, ten výsledek máme v proměně dalt. Teď refreshnu, on zadá, že je mu třeba 30. Od té 30 se odečte, jo, takže on tady vlastně do toho h nám dostane 30. Od té 30 se odečte 18. A když je to kladné číslo, jo, nebo takhle, při od 30 se odečte 18, uloží se to do Dalt a to Dalt se vypíše. Jo, a tady vidíme tu 12. Jo, to je ten výsledek, že 30 minus 18 je 12, je to zase kladný číslo, takže musí být plnoletý. No. Takže když ten člověk vlastně zadá, že je mu třeba 10, jo, tak vyjde minus 8. Že jo? 10 minus 18 je uh, minus 8 a tím pádem uh, to znamená, že je to záporný číslo, že ten člověk vlastně musí uh, být neplnoletý. <laughs> jo? Takže ho třeba nechceme pustit dovnitř. Takže uh, tímhle tím způsobem uh, vlastně už jakoby asi tušíte, jak se pracuje. Ono Jde, jde o to, že takhle pochopitelně ty, ty data o to uživatel nezbíráte, jo? nedáváte mu takovýhle divný okno vyskakovací, ale už jako chápete, chápete ten princip. To, že my potom v budoucnu budeme ty data brát z té stránky jakoby z jiných míst, ne tady z toho promptu, že to vypadá fakt jako divně, kolikrát jste viděli tyhle ty vyskakovací okna, tak to, že to budeme brát jinak, nic nemění na tom, jak se s tím pracuje. Jo? A tady to vidíte. Jo? A my potom, až budeme umět podmínky, tak budeme moct říct, hele, jestli tohleto dál je nula, popřípad, nebo je větší nebo rovno nula, tak něco udělej, třeba mu napiš, ano, můžeš vstoupit. A pokud je menší než nula, to znamená, že je to záporný, tak napiš, hele, nejsi plnoletej, nemůžeš vstoupit. Jo? A už si s tím budeme moct jako hrát dál. Ano? Takže doufám, že tohleto bylo pochopitelné, Když tak dejte vědět, kdyby ne. A já se zase na vás budu těšit do dalšího videa.